Tak, jdeme na to? Yes, konečně. Korupce, organizovaný zločin, či dokonce megakauzy, které by měly vést k pádu vlády. I tak mluvila dnes opozice ve sněmovně o problémech koaličních politiků, včetně tzv. kauzy Kampelička, tedy peněz, které do podnikatelské družstevní záložny uložil premiér Petr Fiala. Posuzují opoziční hnutí vládní kauzy přísněji než své vlastní a chce hledat s vládou koncenzus, respektive chtějí hledat s vládou koncenzus, alespoň v otázkách, které mají existenční význam pro Českou republiku, jako je bezpečnostní politika nebo důchodová reforma. Zeptat se můžeme místo předsedy hnutí, ano, pana Karla Havíčka, kterého vítám ve studiu. Takže vás nám řeknete, večer, díky opět za pozvání. Ačkoliv každé druhé slovo slyšíme od představitelů pěti koalice, tak, se to demokracie, ještě jednou, jo? politická kultura, hodnoty, tak vládní strany spolu svorně krýjí vlastní korupci a klientelismus za každou cenu. Protože korupce, klientelismus, peníze, korita, to jsou ty pravé hodnoty, které ODS. To... Já se tak omlouvám, ale slyšet Andyho mluvit o korupci je fakt oxymoron stan KDU ČSL a Piráti. To je, bych to jako řekl. Všechno, co tady předvádíte, jsou snahy spojit mě s nějakou kauzou, protože eh, to je ukázka, no a, to, a to je ukázka toho, že eh, nepřejete České republice to, aby se dobře rozvíjela a trpíte závistí, nejistotou a zlobou vůči úspěchům který má, které má někdo jiný. A to je potřeba tak říct, a je to potřeba takto pojmenovat. Pane místo předsedo, další mimořádná schůze sněmovny. Znovu velká slova, velké slovní přestřelky, řeči o organizovaném zločinu, o tom, že by měla padat vláda. Nebylo toho už dost. Teď myslím z obou stran, protože mimořádná... Já, teď teďka se ještě rychlosti vyjádřím, vyjádřím, k tomu Fialovi. Já si myslím, že i to Fialové vyjádření je špatný. Přijde mi, že to jeho ataky na Andreje tak mu spíš jako víc uškozil, než pomáhají. Jo, já, to, já to chápu, že ono se asi strašně špatně ten člověk ignoruje a ono to asi reálně moc nejde, ale myslím si, že všechny tyhle konstantní ataky proti Babišovi tak jenom fakt způsobí to, že bude mít koalice spolu ještě horší preference, než teď má. Jo? Třeba se pletu, ale tohle je můj názor z toho, co vidím jako v rámci všech těch vyjednávání mimořádnou schůzi sněmovny před v podstatě několika dny svolala i koalice, ale neměla by sněmovna, kromě toho, že se tam diskutuje a velmi rozhodleně diskutuje, také mluvit o zákonech. Tak od toho ta sněmovna je a ty jedna a dva dovedete si představit, co by se dělo, kdyby kauzy typu dozimetru nebo kampeličky byly na straně. Ano, to je dneska plná já tak bychom, Ano, přesně od toho parlament je, aby se tam diskutovalo, hmm. ale taky se tam má jednat o zákonech. No a není ta balance přece jenom už trochu vychýlená na jednu stranu. Není to už dosti teatrální. Vládě, nikdo, vládě nikdo nebrání, aby se projednávaly zákony. Konečně, jestli jste včera sledoval sněmovnu, tak se projednala celá řada zákonů. Dokonce na některých z nich jsme se bez problému. Se značnou mírou koncenzu mezi vládou a opozicí. Ano, ano, dokonce včera bych řekl, že to bylo nadmíru konstruktivní ze všech, ze všech stran. Čili vidíte, že Výborně. když se předkládají dobré zákony, řeknu příklad, to je ta nová definice znásilnění. Pan Blažek si to dobře uh, pohlídal a myslím si, že i naši poslanci, uh, paní Táňa Malá, v tom odvedli kus dobré práce, tak uh, byl vidět slušný výsledek. Ale vládě v žádném případě nikdo nebrání v tom, aby. Uh, Nebych, řekl, že tohle to je za mě jeden z krásných příkladů, že až někdo řekne, že se Češi a Slováci mají jako stejně, tak takovýhle zákon by u vás nikdy v životě neprošel. Jenom jako pro představu. Jo. Na, na tomhle je schopný se u nás shodnout i vláda, i opozice a to krásně ukazuje to, že my fakt pořád uh, máme velice prozápadní politiku a je to dobře. To, tohle skutečně je dobře. Za mě. Svoje zákony... Ta otázka konečně... těch obstrukcí bylo v tomto legislativní období opravdu. Hm. Taky těch průšvihů té vlády je, je nemálo, ale jsme se, dozimetr a kampalička, to jsou opravdu tak velké kauzy, za které by v jiných zemích ta vláda padla. Ano, vy jste řekl dokonce mega kauzy, mm -hmm. kvůli kterým by v jiných zemích vlády padaly. Je to skutečně tak. Máme stíhaného premiéra? Máme premiéra, kterého by stíhali orgány činné v trestním řízení? Máme nějaký, ne. nějaký mechanismus, kterým se Petr Fiala obohatil nebo obohatil svoji stranu? Ale vlády nepadají ani v zahraničí eh, tehdy, když je stíhán premiér nebo nějaký člen vlády. Vlády padají proto, že neunesou tíhu té politické odpovědnosti v rámci skutečně velkých kaus. A jak kam plička, tak dozimetr si tvrdit, nic takového tady za poslední možná desítky let nebylo. To je napřímo spojené jak s premiérem, tak více premiérem. Tak takhle dělá se Havlíček srandu. Uh, pomůžete mi, pomůžete mi vytáhnout ty největší kauzy v Čechách, jako VTF. Uh, čapí hnízdo, ale to se neprokázalo, pokud vím, takže uh, to se asi, asi úplně počítá. Uh, Grosova kauza, um, Maria ta kauza s těma... 6 má v krabici od vína. Nevypadlo úplně teďko jméno. Jo, Nagyová, nečas, rád třeba. Yes, no. Jako, Ro rozhodně to bude teda podle mě výrazně větší vládní anebo opoziční kauzy než tohle. Podle mě. Premiérem a dokonce v případě vicepremiéra no. se to týká někoho, kdo dneska má pod sebou policii, která vyšetřuje růšvihy, které nastaly v hnutí stan, které on řídí. Jenom mi řekněte a popište to přímé spojení mezi Petrem Fialou a tím, čemu vy říkáte organizovaný zločin. No tak Petr Fiala měl eh, podíl, nikoliv tady pouze účet, eh, v kampeličce, ve které bylo plus minus 150 lidí, o kterých bezpečně musel vědět o se jedná, protože to byly lidé buď z bývalé ODS, nebo v současné ODS, nebo jejich známí kamarádi. Bylo v celé zjevné, že tahle ta kampelička má velmi špatnou pověst, protože před ní varovala Česká národní banka a dokonce i instituce jako Ministerstvo financí a, a už několik let se hovoří o tom, že se tam dějí nekalé věci. To, že se tam prali nejspíše peníze, a to, po... že se tam desítky milionů korun přinášely v elegantkách na financování Ukrajiny. A to o že... tom se asi dozvíme víc, protože se no, o to, to zajímá to policie. Hmm? Ovšem no pořád ještě neznám tu odpověď na to, jakým způsobem se do toho zapojil Petr Fiala. No tak Petr Fiala, kromě toho, že měl podíl Mě na tom to, že ani dozimetr, ani kampalečka se neprokázali, ale pan Havlíček by ho už linčoval a chtěl po něm odstoupení. No, protože neplatí prezumce neviny. Ale zase, a teďko teda nechci jako, nechci jako bránit vládu, opozici, kohokoliv, ale ten witch hunt na Babiše byl taky jako extrémní za to čapí hnízdo. Jo, takže v tomhle, to, tohle je jedna z věcí, za kterou se podle mě může právě jako aktuální vláda fakt sama, protože když ty děláš 4-8 let politiku anti tak se ti potom jakákoliv menší kauza tohohle typu prostě vrátí zpátky stokrát. Ano, tak Petr Fiala tam byl už v době, kdy byl vrcholovým politikem. A pozor, a to je to, co mi na tom velmi vadí, já jsem to dneska řekl. Jedna věc je, že on tvrdí, že pouze popleteně investoval, což teda si myslím, že při jeho inteligenci je naprosto vyloučené, že ho do toho nalifrovali jeho známí, kteří mimo jiné dneska mu dělají poradce pro klíčové věci typu, já nevím, energetika a podobně. Ale pozor, a to je to zásadní. Lidé z této kampeličky... Se dnes dostávají na významné státní funkce, například na ministerstvu dopravy, ať už ve smyslu toho, že sedí na pozici ředitelů, anebo na pozici toho, že dohlížejí na výběr generálního ředitele Českých drah. A to je za období, za doby, kdy už pan uh, Fiala byl premiérem. Jinými slovy, kdyby to média neotevřela, kdyby my jsme do toho nešili, no tak tohle to pokračuje dál. Vám se zdá normální, že ta chobotnice mafiánská se rozpíná ještě do No, sféry. dozvíme se o tom víc, jak jsem říkal, protože se o to zajímá nejen Česká národní banka, ale také finanční analytický úřad. No a nemáme nechat tyto orgány, ať činí to, co mají. Yes. Nemáme si počkat stejně, jako jsme si počkali v případě vašeho pana předsedy Andreje Babiše, který také v okamžiku, kdy byl premiérem, byl vydán k trestnímu stíhání a vládu neopustil. Vádu nesložil. Uh, vidíte, to je zajímavé, to, co říkáte, a všiml jste si, že by snad uh, tehdejší opozice, dnešní koalice, například v případě Čapího hnízda, jen tak suše mlčela, vyváděla nepříčetným způsobem, aby se nakonec no. zjistilo, že Čapí hnízdo uh, bylo. Profinancováno naprosto běžným způsobem, hmm. že se jednalo o běžnou dotaci a ne, že tam nevstalo nic mimořádného. Co se tady dělo za posledních měsíců? No, ono to nebylo asi úplně moc běžným způsobem, ne? Uh, já teda pokud vím, tak uh, to bylo opravdu hodně daleko od běžného způsobu. Já pokud vím, tak teda jediný co, tak se fakt neprokázala jako nelegalita toho čerpání. Ale ta irregularita toho, irregularita toho čerpání byla šílená, že jo? Bylo, ano, přesně tak. Bylo to šméčko v mezích zákona. Tak se, přesně tak. To si myslím, že je, to, si myslím, že je to docela dobrý porovnání. A to se jednalo o věc, která je bagatelný proti tomu, co se no, dneska je děje v rámci dozimetru, nebo uh, tak to se nám ne, nezlobte. V případě, v případě kampaně skutečně nemáme nechat uh, Ale ty veš, orgány, které jsou k tomu směřovány, aby nám to určili, ty protože musí. zatím víme, že uh, pan premiér Fiala si polepšil asi o 500 korun za několik vůbec nejde. O to vůbec nejde, o kolik se polepšil. Ta postata je někde jiná, když to srovnám s čapým hnízdem. Čapí hnízdo bylo transparentní ve smyslu toho, že někdo zažádal, někdo mu tu dotaci. Uh, uh, jak si hmm. přiklepnul, bylo to zkontrolováno x subjekty, a to prvé v momentě, když někdo vstoupil do té politiky, jako začal vyšetřovat. Dobře, vyšetřilo se to, jak to dopadlo, všichni víme, ale nikdo nic neskrýval. Co se týká kampeličky nebo dozimetru, zatímco jsou zločinecké skupiny, kde tam jsou dokonce mrtvoly, když se podíváme třeba na dozimetr, tak mi chcete říct, že je normální, aby zločinci zakládali, zakládali prostě hnutí e, za účelem si posílení ekonomické moci a dosazovali si svoje lidi. Nebo se vám zdá e, ta, ta, kokainová aféra normální? Zdá se vám normální asi, telefonování? S asi málo komu se telefon? zná normální, někdo by mohl říct, že kauza stoka v Brně. A... Upřímně bych vážně chtěl vidět vyšetření celé téhle kauzy před evropskými volbama. Um, možná to je dost naivní, ale jako dva měsíce. Barovického magistrátu, ve které hrálo klíčovou roli hnutí, ano, no, že to také nepatří ke slušnému běžnému. Máte zvod. pravdu, stejně, jako můžu říct, tamhle. liberec v, v, v rámci ODSK nebo stanu a tak dále, nebo Olomoc v rámci ODSK, ale to rozlišujeme ano, může nastat to, že v jakékoliv straně se může zejména na těch krajských nebo lokálních úrovních stát nějaký malér. Neskontrolujete nikdy prostě všechny lidi. Podstatné je to, když se tak stane, co kdo pro to udělá. Takže já řeknu příklad. Pan Krkoška, který se zapletl do problému dávno předtím, než byl hejtmanem, skončil po několika dnech. Když se podíváme třeba na stan v Liberci, na i hejtmana, roky se to vleče, neděje se vůbec nic. Ale já znovu říkám, to se stát může. Ale toto už je propojení nejvyšších politiků s organizovaným zločinem. A nech policie vyšetří, co se jedná, ale je tady nějaká politická odpovědnost. A tady se mi zdá, že jak si jim je to úplně oni by to vymlčeli, kdybychom neudělali uh, to mimořádné už druhé setkání sněmovny. Já se jenom bleskově poopravím, protože pan premiér si nepřilepšil o 500 korun, ale 260 korun, jak se to <laughs> Tak ano, abychom byli úplně... To je to vždy... nejmenší, co nás na tom trápí. Ehm... Když v tuto chvíli označujete koalici v podstatě šmahem za součást organizovaného zločinu. ta tady lítají miliardy na Slovensku úplně náhodně, jako z doleva doprava a tady 260 korun. Kauza a řešíme to měsíc. Zločinu. Neuzavíráte si tím velice důležité dveře, které by se pro vás mohly otevřít po té, co skončí příští parlamentní volby. No a hnutí, ano, prostě bude muset zákonitě hledat koaličního partnera. Jak chce. Budete chtít se skládat vládu třeba no. z ODS, když ji teď organizujete, respektive označujete v podstatě za jedno chapadlo organizovaného zločinu. Já si myslím, že tohle je jedna z věcí, která se zapomene brzo. A dost možná se může stát to, že nebude třeba ODS kam být jako na výběr v ten moment. Protože pokud se pamatuju, tak a teď mě klidně opravte, Babiš uh, totálně zničil uh, ČSSD a vlastně jeden čas i jako komunisty a všechny ty menší strany a potom stejně s nima chtěl skládat uh, koalici, uh, což mu nevyšlo, ale byla tam jako varianta, že tohoto jako udělá. A mi prostě přijde, že ty v politice má vždycky takový jako uh, časový pásma, během, během kterých se ti tak nějak jako vyresetují ty lidi a ty s nima zase jako jednáš znova a zase. Takže i když třeba před čtyřma rokama nám přišlo nemožný, že by mohl Babiš složit vládu s SPD, tak teď už to najedou zase tak nemožný jako není. A i když nám přišlo nemožní to, že by třeba mohla jako ODS složit vládu s ANO, tak teď taky najedou. to není jako tak nemožný, jak se zdá. Ono je akorát otázka, jaký lidi v těch stranách budou, že A máte no. pravdu, ale uh, kdyby to bylo jinak, než jak říkáte, to znamená, měli, byli bychom schovýva ve no, pak bychom popřeli sami sebe, tak to já pak tady vůbec u toho, jak si asistovat. Jenom, uh, sorry, ČSSD má v 4% a to je KSČM. No, on tam je teď nově i socdem, tam je zaurálek, že jo? Ona se ještě vůbec uvidí. Ještě je rok času do politiky proto, abych získal nějaký ekonomický benefit, nějaký sociální benefit, nějaký společenský a podobně. Já jsem šel do politiky možná jako naivka, jako člověk, který chce měnit, který se tvrdě pracovat a který se nedá a nedal nikdy nikým skorumpovat anebo ovlivnit nějakými klientelistickými klikami. Já netvrdím, že v tom jede celé hnutí stan. Já netvrdím, že v tom jedou všichni z ODS. Já jenom tvrdím, že tady jsou vážné. Jinými slovy, pardon, když to trošku otočím, takže by pro vás přesto vše, co říkáte. No, na hlavě do, zemetru je ještě zapojený někdo z ano, že jo. Proto se to právě tak jako nehrotí, pokud vím. Nejsem si jistý, jak moc, spíš jako okrajové, ale nikdo tam je. No ve sněmovně. Přesto si dovedete představit, že s těmito organizacemi, s těmito politickými stranami jednou bude vládnout hnutí ano v jedné vládě. Já nechci teď... Jak se jmenuje? Vildumencová. Vy... Vildumencová. Místo předsedkyně ano. Jo, děkuju. Nebo spekulovat nad tím, s kým budeme vládnout. Já jsem se spíš snažil vysvětlit to, že tyhle ty kauze. No, ale ono, ono k tomu jednou dojde. Jednou ano, to bude řešit. Já jsem chtěl říct jinak, že náš eventuální chtíč vládnout nesmí být silnější, než to, aby jsme jaksi, nekritizovali někoho, kdo dělá nějaké nekalé věci. Jak bychom se potom podívali před naše voliče, jak bychom to okomentovali všem těm, kterým dneska něco slibujeme. Já jenom tvrdím, že vládnout budeme s tím, kdo za prvé bude čistý a za B bude skýtat záruky, že bude prosazovat náš program. A pak se bavme s těmi, kteří se tam dostanou, aby to taky matematicky dopadlo. Takže my dneska neříkáme nikomu ne, ale neznamená to, že nebudeme někoho kritizovat. A dneska padne komu padne, dneska to padne na ODS, zítra to může padnout na KDU, a poté na Piráte. My, když se na to díváte, tak musíte uznat, že se nepáráme s nikým. Stejně tak třeba se SP. Určitě ne, no ten konfrontační kurz vůči vládě. Uh, jenom uh, je strašně zajímavý vidět to, jak strašně dominantní je hnutí ANO v těch průzkumech, když jsme se doslova uh, rok před volbama bavíme reálně o tom, s kým bude ANO skladat vládu. To je úplný šlenství. tohle. <coughs> Fakt mě zajímá, co se za ten rok stane. Vážně mě zajímá, jak dopadnou teď hlavně ty evropské volby. Promesní? Hmm? Není to někde až přílež? Napadá mě jedna kauza muniční iniciativa České republiky, kterou Českou republiku chválí v podstatě podstatná část zemí západního světa. Z va vašich úzda znělo, že to žádný velký úspěch není. No není tohleto konfrontace za každou cenu? Já si myslím, že tady už jsem byl asi, je to, je to asi tři týdny, jak jsme se o tom, o tom bavili a já jsem nehanil vůbec tuhletou aktivitu. Já jsem to jenom dal do kontextu toho, když jsem řekl, ano, je to chválihodná aktivita, v žádném případě si nedovolím tohleto kritizovat, ale současně jsem to dával do kontextu jiné věci. E, mega úspěch, tak jsem to tenkrát nazval, hmm. by bylo to, kdyby se podařilo všem silám, třeba za přispění České republiky, ukončit tuto válku. A ne, mega úspěch to, že v ní budeme pokračovat i za cenu tady toho, že tam dodáváme tu munici. Jakkoliv chápu, že jakkoliv Ukrajině pomoci, ale otázka je, jestli prodlužování té války, té Ukrajině je. pardon, no je to prodlužování války? No, tak v každém případě. Uh, v... To, že Česká republika seže na členskou armádu munici je prodlužování války. No, veškerá aktivita, která je směrem ku podpoře Ukrajiny, tu válku prodlužuje. A my jsme... Pardon, zkusme se na to podívat trochu jinak. Hmm. Vladimír Putin se docela určitě myslí. No, ale v tomhle má Havlíček pravdu. Jako, je, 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 jako výrok, tak logicky je to pravda. Ty podporuješ Ukrajinu tak, aby tu válku mohli vyhrát, že jo? Takže logicky tím prodlužuješ tu válku. Ono je akorát dobrý k tomu A, říct i to B, že jo? Že my nepodporujeme Ukrajinu kvůli tomu, abychom prodlužovali tu válku. My, podru, my podporujeme Ukrajinu, aby tu válku vyhrála. Jo, tam je opět zásadní to B. Když že tato válka má vojenské řešení. B, když ahoj. bude cítit Co na straně Ukrajiny slabost, třeba v důsledku toho, že ukrajinská armáda bytostně postrádá munici, tak samozřejmě povede dál válku a nebude ochoten jednat. Já nevím, co si myslí Vladimír Putin. A popravit řečeno, mi je celkem jedno, co si myslí Vladimír Putin. My chceme Ukrajině pomoci. My jsme no, podpořili prakticky vše, co se týká Ukrajiny. No, ale ji hmm. dodat nechcete. To není, že ji nechceme dodat. My jsme dokonce řekli, že to je chválihodná činnost. Já jsem jenom řekl, že to nepovažuji za mega úspěch a že bych za mega úspěch považoval to, kdyby se ta válka ukončila. Ale my no, a, a není součástí toho té cesty k ukončení právě to, že ukrajinská armáda se bude schopna bránit, bude schopna uhájit alespoň to dobra. území, které není ovládá a nebude lákat. Tohle to si říkáme více jak dva roky. Podotýkám za vysoké podpory hnutí, ano. Znovu říkám, podpořili jsme úplně vše. Nemůže si nikdo v tomto na nás vůbec těžovat. Jenomže věc jiná je taková, že musíme vidět realitu. Ta realita všedních dnů je taková, že navzdory Té velké pomoci, navzdory nezdolnému hrdinství ukrajinských vojáků, navzdory tomu, že podporuje Ukrajinu celý svět, Ukrajina dneska ustupuje. Ten stav je tam takřka kritický. To je realita. Jsme Dobře, v situaci... tak co, co nabízíte za alternativu ne, jsme k tomu, si... jak vy říkáte, k prodlužování? Já se ze teď vyjadřovat nebudu. Budeme mít zítra veliký speciál v okolo těch front na Ukrajině o tom, jak to probíhalo celý za ty poslední dva roky. A já se akorát jako vyjádřím k tomu, že mi přijde, že to je strašně uh, katastrofický scénář. Jo. Uh, přijde mi, že se všichni už tak nějak jako shodli na tom, že je potřeba jedna o příměří, potažmo o míru, a vlastně nikdo už nemluví o tom, jakým způsobem na těch frontách jako porazit Rusy. A já tu nechce být nějaký podporovatel války, Uh, přijde mi, že všichni jako chápeme, že každá válka a každý konflikt je špatný, zvlášť jako takhle vyglosovaný a takhle vyhrocený. Nicméně prostě přijde mi, že my se fakt bavíme akorát o nějaký jedný eventualitě, která je strašně jednoduchá. Já bych hrozně chtěl si poslechnout od někoho jiného plán toho, jak přesně podpořit jako ty vojáky na Ukrajině v tom, aby dokázali ty Rusy třeba zatlačit o nějakou frontu dál. A to tady nikdo jako ne, ne, nespecifikuje. A možná to je taky ale kvůli tomu, že ty plány tu jsou, ty plány probíhají a ty, ta, ty plány jsou třeba tajný. Jo. Takže kdo ví, kde vlastně jako je ta realita a kdo ví, kde budeme v tomhle konfliktu za několik měsíců? Mor. Děkuji, Kužičko. V situaci, jsme v situaci, kdy 650 tisíc ukrajinských bojeschopných vojáků But yeah. mimo Ukrajinu, v Evropě, ve Spojených státech. Já nevím, kde. Jsme v situaci, kdy Ukrajina mobilizuje další mladíky okolo, nebo ne okolo, ale ve věku 25 let. A ta logická otázka je, jestli se to takhle bude vyvíjet dále, co budeme dělat za půl roku, za rok, jestliže ta situace bude v podstatě ne stejná, ale ještě horší. Nebude to pro tu Ukrajinu horší? Nedojdeme k tomu, že ta Ukrajina bude muset dělat horší kompromisy, než které by dělala třeba před půl rokem před rokem? To není o poraženské náladě. On kdo, o kdo rozumíte mi, co tím chci říct. Ale rozumíte mě, když říkám, že Vladimír Putin v tuto chvíli o žádných kompromisech zjevně jednat nechce. No, ale zvlášť když cítí slabost na straně ukrajinské armády. No dobře, tak já se ptám jinak. On nechce jednat, ano, ale věc druhá je, když nebude chtít jednat ani za půl roku, ani za rok, tak jak to nakonec dopadne? To přece musíme vidět, že dneska už i na to chystá různé scénáře. Nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale uh, nemohl jste přece nevidět ten scénář, že uh, by se to vyměnilo uvozovkách, tedy Donbas a Krym, za to, že zbytek Ukrajiny by šel do NATO. Nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale nejsou to neseriózní deníky světové, které o tom... Je, ještě jednou, jakože by se Ukrajina vzdala do dětského Luhanského území s Krymem a dostala by, dostala by záštitu na to, jak? To by musela proběhnout, no, to, by muselo proběhnout doslova připojení části celého svého státu k jinému státu. Ha, huh. to psali jde včera? To je přímo anexe, takže přímá anexe toho území. To je, to je strašně, to je strašně, strašný šílenství, no. Já tomu rozumím, že ono se to tváří jako dobrý, um, dobrý způsob, jak vyřešit celý ten konflikt, akorát, že to je přesně to, o čem už my mluvíme několik měsíců, potažmo let, že uh, v momentě, kdy, kdy ty tohle putinovi necháš, tak ti nikdo nezaručí, že nepůjde na Gruzii, na pobaltský stát. Je tam je to teda fakt otázka, protože pořád na to, že jo, který to chrání. Uh, a případně jako to Moldavsko přes Podněstří, že jo. jo je, to, je, je to fakt takový ustupování jako diktátorovi, který se mi prostě vůbec nelíbí. A přijde mi, že takováhle porážka Evropy by měla strašně špatný dopad, nejenom jako na ekonomiku uh, Evropy, na. Jako celý nějaký promysl, ale i hlavně jako na nějakou morálku. Jo. To taky je přesně jedna z věcí, která dělá toho dost, jo. Píší, a čím dál tím více se skloňuje to, že pokud se to rychle neukončí, může to dojít k tomu, že to pro tu Ukrajinu bude ještě horší. Dobře, kdybyste dnes jednal s, vladi, s panem Vladimirem Zelenským, tak hmm. jak s ním jednal právě dnes český prezident, no tak co byste mu řekl v tom? V tomto případě my vám prostě. Radíme, abyste tu válku ukončili teď? My, Já bych mu řekl, že bude... Jo, já teď ještě tady doplním uh, ty argumenty proti tomu uh, nechat Putinovi ten kus Ukrajiny. Jo? Uh, může to být docela dobrý argument pro Čínu vtrhnout na Tajvan, vzít si kus Tajvanu po nějakém bojenském konfliktu. Takhle bychom mohli pokračovat u každého státu. Jo? Takže ono by to mohlo dopadnout potom tak, že by to spustilo vlnu jiných podobných konfliktů, velkých, po celém světě. A, a toto je jako samozřejmě veliký, potom průsela skoro, skoro katastrofický scénář. Jo. <hým> Podpora, tak jako byla do posud. konečně znovu říkám, my jsme ji my my podpořili, myslím tím vládu v tomto, no ale současně bych od něj chtěl slyšet, to je to, co možná nevíme. A možná by to bylo mezi čtyřmi očimi. Čtyřma e, očima, bych chtěl slyšet reálný stav, chtěl bych slyšet skutečně, v mm. jaké kondici ta armáda je, jak on to vidí, nikoliv pouze tady přes PR, ale přes faktickou e, situaci. A jestli ta situace není náhodou v situaci takové, nebo, mm. nebo v, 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 v pozici takové, kdy ta Ukrajina může utrpět no, jako tvrdé Pan Ukrajinský prezident to myslím řekl, nikoli mezi čtyřma očima, ale velmi otevřeně do světových médií, pokud mm. nepřijde další zahraniční pomoc zejména ze Spojených států. Tak Ukrajina hmm. může prohrát. No ano, ale tak co to bude jen... znamenat pro Českou republiku? Tohle je velice dobrý, uh, dobrý statement uh, a to kvůli tomu, že uh, podle mě letos se nic nevyřeší a bude záležet na tom, jak dopadnou americké volby. A podle toho, kdo ty americké volby vyhraje, tak se podle toho potom začne stavět celkově ten, um, te, te, ten způsob ukončení té války na Ukrajině jako Trump a Biden jsou prostě protiklady úplně neuvěřitelní, zvláště konfliktu. To nikdo neví, co to bude znamenat pro Českou republiku, ale co bude znamenat pro Českou republiku, a já nechci být v tomhletom jenom stahovační a sobecký, obecně bavme se třeba o Evropě, když se to bude zhoršovat. My se jenom bavíme o tom, jak to dopadne, když ta Ukrajina zvítězí, no ona nevítězí. Jestli někdo žije v iluzích v tom, že to Rusko pustí Krim, já se obávám, že mm. prostě to nemůže nastat. Mimo jiné, co dělali světové mocnosti mezi rokem 2014 až rokem 2021? Kdo tady bojoval proti tomu, aby ten Krym se vrátil na Ukrajinu? Ano, všichni se vyjádřili tak, že to není správné. To je pravda. Ale stejně tak ti státníci světové stáli takřka frontu na no toho Putina ještě v roce 2016-2017. Takže já jenom z tohohle odvozuji to, že to Rusko pravděpodobně ano, to nepustí. No to bude v situaci, kdy se mu na té frontě daří více než Ukrajině. Proto znovu říkáme, vyviňme maximální úsilí pro to, aby se to ukončilo. I za cenu třeba určitě Jak to kompromis. Pardon, jenom pořád ještě nerozumím tomu, jak to úsilí má vypadat. No, no musí se jednat? Valským. Musí se jednat samozřejmě se všemi. Zna, Ukrajina musí jednat, Rusko musí jednat, musí se jednat se všemi aktéry toho konfliktu. bez toho se dojednat. Ukrajinské vedení a asi v tom budeme oba důvěřovat, Tvrdí, hmm. že prostě toho partnera nemá, že Rusko v tuto chvíli jednat nechce. A čím slabší Ukrajina, tím menší vůle k jednání. No, takže, takže pořád nerozumím tomu mechanismu, jak tu válku. No Ale já vám výkoně. řeknu, tak pak já nerozumím tedy tomu. Zase a... nikdo není ochotný se bavit o konkrétním řešení. Všichni akorát budou říkat, potřebujeme řešení. Nebylo by třeba záhodno z pozici místo předsedy Stínové vlády České republiky navrhnout konkrétní řešení? Kdy a jak se to ukončí? Tohle to by dávalo smysl, to, co říkáte, v momentě, kdyby ta Ukrajina se posouvala, kdyby ta Ukrajina v úvozovkách vítězila. Co, kdyby ta tomu... prostě byla jenom stabilizovaná, kdyby prostě Západ plnil svoje sliby. Jen plnil své hmm. sliby. A díky tomu by Ukrajina měla dostatek munice a byla schopná se bránit. Já si nemyslím, že Západ neplní své sliby. Západ tam nasypal. Ale nepochybně ano, tady pokud mluvíme čistě o munici, tak Evropská unie vezla zhruba se... polovinu toho, co měla dodat. Ano, ale je otázka taky, kde jsou další zdroje. Tak třeba v České republice už nemáme další zdroje, které bychom tam dávali. Finanční, myslím tím finanční, uh, myslím, tím, myslím tím vojenský materiál a podobně. A. To znamená, uh, ten svět je taky lehce vycuclý uh, za dva a půl roku té války. Nemluvě o tom, uh, že to dopadá ekonomicky na různé země, nemluvě o tom, že to samozřejmě je součástí i politických bojů v různých zemí. Podívejte se na Spojené státy, ale prosím pěkně neříkejme, že svět tam nepustil peníze, svět tam pustil gigantické peníze. Je to dobře, že je tam pustil, jenomže ten výsledek, jaký máme není takový, jak by se očekával. A logická otázka, když tam půjdou další zdroje a další munice. Jakože já jsem stáhle pro... Já, já jsem hlavně jenom drobnost. Jaký výsledek byste očekával v okamžiku, kdy ukrajinská armáda může vypálit jeden granát oproti tomu, když ruská strana jich může vystřelit deset? Tak jaký výsledek očekávat? No, tak to je, to je pochopitelný, no. Ne, tak jako já, takhle, já, ta je Havlíčka chápu, on se vlastně snaží jako ten narativ stáhnout na to, že vlastně vyhazujeme prachy z okna. Já, já to chápu, akorát mi prostě přijde, že se vůbec ne, zase nebavíme o tom, že bezpečnost Evropy a nějaká morálka Evropy a Unie jako taková, tak není jenom o penězích. Jo. Máme takový, jaký máme, ale jestliže tam těch... Myslím, vy, vy říkáte, že dodávka munice ten, to utrpení prodlužuje, no tak ne, dává utrpení. to smysl. Já neříkám, že prodlužuje utrpení, já říkám, že prodlužuje válku. A samozřejmě ano, to se už má že prodlužuje i utrpení. Takže a ale... já jenom se obávám, aby jsme to neprodlužovali ještě o několik měsíců dále a aby to nebylo horší. Já snad mi rozumíte v jedné věci. Všichni jsme si přáli, aby ta Ukrajina zvítězila. To se nedaří. Pak jsme si přáli, aby to byla aspoň nějaká remíza. I to se dnes nedaří. A my stále se budeme dívat růžovými brýlemi na to, že se to najednou zvrátí a že když hmm. tam přijde větší dávka peněz a větší dávka monice, že se to otočí. No a když vám bezpečnostní experti řeknou, pokud. No Ona se to ale otočí. Kdyby měla Ukrajina stejnou, stej... stejný stejný zdroje jako Rusové, tak tu válku úplně v pohodě můžou vyhrát. A jestli teďko celkově celá ta situace na frontě je o tom, teda teď to zjednodušuju, zjednodušuju teď, jo, a ta situace na frontě je o tom, že Ukrajinci prostě nemají munici. No tak to, je potom naprosto jasný, že prohrávají že jo, v takový moment. Pochopitelně. To v tuto chvíli uh, no. Ukrajinu opustíme. Hmm. Tedy alespoň nejenom, že budeme dodávat uh, to, co dodáváme teď, ale nebudeme dodávat třeba více munice, no tak to dodá Vladimíru Putinovi velkou chuť. Ještě se rechybí tam lidský zdroje? Jasně, to je jedna z věcí, která, no, kterou asi nevyřešíš. To za toho musel zapojit vojáky na to a to jsme už řešili před měsícem. Bez šance. otestovat odhodlanost Severoatlantické aliance, třeba v Poblatí. No a v tu chvíli už do toho bude zapletena v rámci svých koaličních, eh, pardon, aliančních smluv i Česká republika. Mm -hmm. Jste ochoten akceptovat to, tenhle risk? No, uh, otázka je, jestli risk toho pokračovat v té současné situaci a nechat dojít to Rusko ještě dále není větší, než se pokusit o to ten konflikt ukončit. Pokusit se ukončit konflikt neznamená, že někdo bude panáčkovat před Ruskem. Pokusit se ukončit konflikt neznamená, že to nebude v souladu s Ukrajinou. A pokusit se ukončit konflikt neznamená, že někdo háže Ukrajinu přes palubu. Ať tohle nikdo neskouší říkat, protože tady celý svět se za tu Ukrajinu postavil. A postavil se za ní férově. Včetně České republiky, včetně hnutí ANO, které podpořilo do posud všechno to, co bylo. Ale nemůžeme nevidět tu situaci reálně. To je to, k čemu já nabádám. Jinak se na to budeme dívat stále z úhlu pohledu toho, co bychom chtěli. Jenomže když se to nevyvíjí tak, jak chceme, tak nemůžeme očekávat, že se to takhle najednou otočí. No. Uvědomíme se, že to Rusko má několikanásobně větší armádu, že se dokázalo zmobilizovat ve smyslu v, jaksi, přechodu na válečnou ekonomiku. No, není v tom dotná proce defetismu, co říkáte? Jinými slovy, Rusko je neporazitelné, zločinec. Yeah, no. mm, spíš realismu. Tych není to, je to, je, to je, je to realismus. A znovu říkám, mluvil bych jinak, kdybych viděl, že ta situace hmm. se jinak vyvíjí čistě věcně, když jsme se k tomu dostali právě dnes, jak už jsem zmiňoval. Mm, to je zajímavé. No. Já, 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 já mám to tak nějak pořád, protože my strašně klorifikujeme tu ruskou armádu. Děláme z nich nějaký jako prostě brutálně schopný vojáky, přitom my všichni jako vidíme ty chyby a to, co se tam jako děje. Je to strašně zvláštní vidět nějakým způsobem. Jako... O, opravdu si myslím, že to řešení není tak složitý, ale Evropa to řešení prostě nechce a vypadá to, že lidi jsou fakt vyčerpaní z toho. Prostě kdyby se dokázala opravdu spojit celá Unie, samozřejmě s podporou jako NATO, i, i, jako těm nemyslím přímo podporou, ale s podporou NATO, tak jsme v situaci, kdy nevěřím tomu, že by Ukrajina ten konflikt nemohla vyhrát. Určitě, fakt věřím tomu, že by to dokázala úplně v pohodě vyhrát. Ale tady není ta chuť. Prostě ty nemůžeš válčit v když máš podporu půlky, půlky států Unie a druhá půlka států se snaží tě dokopat tomu, aby se jednalo o míru. No. Možná, že fakt nakonec v ten moment, a teda velmi nerad to říkám, že s tím možná se s Haviťkem souhlasím, možná nakonec v ten moment, kdy se nedokážeme shodnout na tom, jak Ukrajině pomoct vojensky, tak to nemá třeba vůbec smysl. No. Ale zase. Na tohle já nejsem expert, tohle je otázka na někoho jiného. Prezident s ukrajinským prezidentem, mimo jiné o chystané obrané dohodě s Ukrajinou, ta bude mít celou řadu bodů. Zmínil bych jeden možnost přesunout části zbrojní výroby přímo na Ukrajinu. No tak tohle je bod, který pro vás také prodlužuje, zbytečně prodlužuje vám. Uh, ahoj, Lukášej. Anton, uh, problém je v tom, že je rozdíl v evropské a ruské mentalitě. Evropa nemusím, nemusí mít nemusí, nemusí vojáky. Rusko, kdo umře, je hrdina. Jasně. A vidíme to zkresleně i proto, že jsme tady byli velkou část toho konfliktu masírovaný propagandou, která vykreslovala to Rusko jako slabý, což je částečná retorick částečně retorický. V rámci boje, ale pak je jasné, že tohoto působí rozporuplně. Jo, rozumím. Rozumím. Uh, Seš ovlivněný propagandou uh, nějakou, a teďko samozřejmě ty na základě toho vidíš jenom část toho konfliktu a vidíš to růžově. Jasně. No ona je pravda, že válka v Gaze je hodně podobná, že jo. Jako by třeba jako veliký spojenec Izraele, tak opravdu vidíme to, že Izrael uh, brání svoje území, brání sebe a chce osvobodit rukojmí. A pak tu máš zbytek světa, který prostě tady pořád zve, že v Gaze je humanitární tragédie, krize, což teda je pravda. Jo, já to jako nepopírám. Ale je to ten jako narrativ, který je výrazně jako silnější, než aby někdo řešil to, že teda Izrael fakt jako má jako nárok na to se bránit v případě tohohle toho útoku. Ale to je zase téma jako někde jindy. Ty války nejsou stejný. Je to úplně, úplně jiný konflikt. Já jsem, mi stále, stále podsouváte něco, že říkám, že něco zbytečně prodlužuje válku. Kdyby jsme tvrdili, že něco zbytečně, tak se kategoricky postavíme proti ekonomické podpoře a proti vojenské podpoře. A my jí stále podporujeme. My jenom paralelně k tomu říkáme, že není možné vidět jenom scénáře, které vidět chceme. A neříkáme to jenom my, když se na to podívejme, když to vidíte i v tom NATO. Jestliže Jens Stoltenberg řekne, že na to vojáci nevstoupí na Ukrajinu, protože nejsou součástí konfliktu, tak tím vlastně říká, podporujme sice dále, ale musí si to Ukrajina vyřešit sama. Jinými slovy, musíš to vyřešit se svými vojáky. Jenomže 650 tisíc jejich vojáků je mimo Ukrajinu. Přesto se tam ta podpora dává. Já bych, ale jen Stoltenberg neříká, že podpora Ukrajiny prodlužuje válku. A to je jenom poslední poznámka ale, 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 ta, ta na ale... uh, Já bych se rád uh, vlastně vrátil k tomu, co jsme hmm. opustili. Tady uh, k možnosti, jak může koalice s dnešní opozicí hledat uh, společnou řeč. No, před 14 dny vy jste se účastnil schůzky moderované českým prezidentem hmm. o důchodové reformě, která se právě od tohle měla pokusit a hmm. skončilo to, zdá se, velkým nedorozuměním. Hmm. No tak jestliže se vypouští informace, které tam. Byla ta schůzka o důchodové reformě, kdy bylo hnutí Ano a vláda a oni pak nějak odešli, prezident řekl něco a hnutí Ano to dementovalo, že jo? že to není pravda. Nezazněli, no tak se nedivte, že my se proti hmm. tomu, my se proti tomu vymezíme. Jenom abych věděl úplně každý, kdo následuje, teď mluvíme o tom, že pan prezident řekl přímo na tiskové konferenci po jednání s vámi, že jste se shodli na tom, že je třeba výhledově zvyšovat věk odchodu, věku do důchodu. Není to, není to, není, není, to tak a bylo to zřejmě i nedorozumění ze strany pana prezidenta. Protože... Je to nedorozumění nebo je to je Protože ještě připomenu, že prezidentská kancelář vydala prohlášení, podle kterého. Tato vaše slova Slyšelo dalších 15 lidí, kteří s vámi seděli u stolu. To, že jsme byli slušní, to, že jsme si vyžádali další materiály, to, že jsme řekli, a na té tiskové konferenci, který to přece každý slyšel, jasně od paní Šelerové, zaznělo, že jsme si vyžádali další materiály, ale že chceme jít jinou cestou. Tak prosím pěkně, když někomu řeknu, chci jít jinou cestou, znamená to souhlas? Já nevím. To, no, snad, rozhodně, to je, kdybych... tak kategorický nesouhlas, jaký teď dává najevo váš zdovolené se včera. Okay. Vy, vy, vy jste mladý člověk, představte si, byste se vyhlédnul nějaké děvče a řekl byste, že s ním chcete chodit. A ona by řekla, že v tuto chvíli to nevidí reálně, že má jiné představy. A vy byste si z toho udělal závěr takový, že to děvče vás chce, ještě byste to všude rozhlásil, tak to snad cítíte, že není normální. Takže jinými slovy, když použiju tu vaši metodu. Nebudu se k tomu radši vůbec vyjadřovat. Dobrý. To je jednoznačně panu prezidentovi Aťme. i panu ministru Jurečkovi dali košem. A oni to nepochopili. Ne, to říkáte jinak trošku. My jsme řekli, že chceme další podklady, my jsme řekli, že to pro nás není cesta, my jsme byli korektní, ale v žádném případě jsme se neschodli na tom, že hmm. chceme zvýšení odchodu věku do uh, důchodu. Konečně říkali jsme to těsně předtím, když to každý se slyšet. Říkali jsme to uh, i na té tiskové konferenci, kde tady paní Šlerová řekla, uh, že chceme jít jinou cestou. Takže jsem v tom vyjádření Danušeně Rudové, ano. Už jsem, už jsem čekal, kdy pan Havlíček řekne. Že Evropská unie je jako výlet na Šumavu, kdy jeden, jeden člen Unie řekne, že chce do Tater a, a, a to je vlastně právo veta. A teď ty se na to koukáš, jestli to jako bylo fakt myšlený vážně. <laughs> Jakože uh, tyhle přirovnání jsou vážně hrozně zvláštní ze všech stran, ano. Jasné a současně Takže... jsme to řekli ve všech médiích dalším. A hlavně jo, základky, jsme neodsouhlasili uh, jediný no. faktický dokument a to je zápis. To znamená, v tom zápisu to skutečně takhle bylo. My jsme se proti tomu vymezili, slušně jsme se vymezili. Kancelář pana prezidenta řekla ano, uh, v, na příštím setkání uh, si toto uh, vyjasníme. Takže já bych z toho dneska nedělal žádný, žádný něco, něco mimořádného, prostě jsme si nerozuměli, ale to, co je podstatné, je to, že pro nás věk odchodu do důchodu není věc k řešení. Takže absolutně a kategoricky to odmítáte i do budoucna. Je to zodpovědná politika, když se podíváte na demografický vývoj České? Já pořád nechápu, proč je problém prodlužování odchodu do důchodu podle nich, když to dává normálně smysl, protože se prodlužuje věk dožití. No, to máš pravdu, ale ty musíš pochopit to, že se ti pořád neprodlužuje schopnost těch lidí pracovat. Takže když ty třeba protáhneš teď věk odchodu do důchodu, od třeba plácnu, čtyři roky nebo nějakou podobnou jako dobu, tak strachná spousta lidí prostě nebude schopná pracovat, protože dělají buď manuálně nebo psychicky náročnou práci a ty to prostě nezládneš a se sepeš se z toho, že jo. Nebo úplně v horším případě ti to jako dokáže zabít. Takže já jsem taky třeba proti prodloužování věku odchodu do důchodu. Přijde mi, že to je přesně jedna z věcí, která by se neměla jako stávat, protože žijeme v technologicky velice bohaté době, kdy technologie by nám měly právě pomáhat, aby se tohle jako nestávalo. Nicméně ten důchodový systém již pak je špatně nastavený. Prostě nemělo by to fungovat uh, tak, jak to funguje teďko a přijdeme, že to skutečně je jedna z věcí, u který uvidíme uh, v nějaký dohledný době uh, v nějaký dohledný době uh, jako těžký, uh, těžký dopad na generaci, která přijde po mně. <těk> když se podíváte to na to, že nás vás čeká vás. opravdu tvrdý náraz do té generace tzv. husákových dětí. Hmm. Když se podíváte na prodlužující se věk dožití v České republice, tak... Co tady bylo? Hlavně se, tu, se tu práci v tom věku najdou Ano, to je další věc. Věřím tomu, že najít si práci jako 50 letý člověk bude strašně těžký a věřím tomu, že najít si práci jako 60 letý bude nemožný prakticky. Ono, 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 ono jako jedna věc je, pokud děláš na sebe, tak a, a, pokud zase jako děláš prostě něco, co není tak náročný, tak to asi jde. A je to, je to samozřejmě celkově, celkově, o tom, jak fungovat, ale přijde mi, že naprostá většina lidí nemůže takhle fungovat, protože ten trh práce k tomu není nakloněný. Protože samozřejmě, když nabíráš někoho, komu je 50, tak ten člověk taky chce, aby se zaplatil. A pro tu firmu standardně bývá výrazně jako jednodušší vzít nějakého 20-letého frajera, dát mu třetinu tvojí výplaty a zaučit si ho. Já neříkám, že to je správně, ale takhle jako funguje ten trh práce, že? si uvědomí toho, že třeba budete sedět ve vládě, která bude mít rozpočtovou zodpovědnost mm. uzavřít tyhle dveře jednou proždy? No Podívejte se na ostatní země řeší podobný problém. Ta demografická křivka neuprostná, v tom s vámi souhlasím. Jo. A současně ale jsou obrovské diskuze uh, i v zemích okolo nás, jestli to zvýšit nebo nezvýšit. Hmm. A mně se líbí ten přístup těch zemí, jako je třeba Německo, jako je Švédsko a tak dále, které uh, nemyslí pouze na to, že to dneska takzvaně účetně zvýší, protože ono vám to vyjde samozřejmě, když to účetně zvýšíte. Otázka, jaký bude trh práce za 20, za 30 let, to dneska nikdo neví. Nové technologie, co udělají s trhem práce, co budeme dělat s těmi hmm. lidmi, o které potom nebude zájem na trhu práce, budeme jim dávat sociální podporu a tak dále. Takže Přemýšlí podobně, jako jsme navrhli my, a to si myslím, že konstruktivně. Nechci mi to domluvit, prosím, to je důležité. Nad příjmy, na to, jak zabezpečit další zdroje do toho systému. Švédsko, Německo vytváří další pilíře. Já jsem navrhnul, nebo my jsme navrhli další pilíř. Dokonce i vláda řekla, že to pro ní není nedělatelné. Je to pilíř, hmm. který by byl uh, spravován státem, který by byl motivační, který by dával garance, že lidé o ty peníze nepřijdou a dostal by tam větší množství peněz. Jinými slovy, tohle to přece není nekonstruktivní přístup. No a uvědomí to, co teď říkáte, proč hnutí ano. V předchozích letech hmm. a při, při svých hmm. předchozích vládních angažmá. Vestě přijde, že veškeré tyhle jednání a pilíře a podobné věci a systémy, tak rád donutě malý lidi investovat. A to nakonec je možná asi správná cesta, jak si zajistit jako na stáří. No. Věku do důchodu uvažovalo a Andrej Babiše vašeho nutí vlastně bojoval tehdy s ministrní Maláčovou hmm. o to, že to chtěl zastropovat několik na 65, ale na 67 letech. Není nenormální, že nad tím přemýšlíte? Každý minister financí svým způsobem... Uh... No právě, jestli to není tím, že uh, ten, kdo právě má v rukou tu kasu, a tu zodpovědnost, no tak přemýšlí velmi odlišně. Já vlastně nevyčítám to, že v ona v přijde třeba i s tímhletím návrhem. Já jim vyčítám to, že nakonec to oni zřejmě skutečně... Slovenko. Já, Zavedou. My jsme rovněž v určitou chvíli si finančně dopočítávali, že by co mohla být alternativa, a to bylo někdy v tom roce 2018-2019. Ale to, co je podstatné, to, že s tím přijde minister financí, je věc jedna, že vláda jako celek se na tom neschodla. To znamená, z mnoha důvodů, včetně těch, které jsem zde říkal, sociální důvod a tak dál, to ta vláda neodsouhlasila. Takže jedna věc je, že někdo s něčím přijde, a druhá věc je, jaký postoj k tomu zaujme celá vláda. No a když teď váš předseda říká, že by dokonce uvažoval o snižování věku odchodu do důchodu, no tak není to už úplná science fiction. Teď, teď jsem nezaregistroval, že bychom. my jsme to, On to řekl nesmě... na dotaz seznam zpráv. No vy byste s tím souhlasil? Teď fakt nevím, že se o tom byla diskuze, protože my jsme třeba dneska o tom s panem předsedou měli velkou diskuzi s celou stínovou vládou. Dneska stínová vláda byla do značné míry o právě důchodech. Diskutovali jsme právě ten pilíř, neřešili jsme tam vůbec snižování odchodu věku do důchodu. My si stojíme za tím rokem 65. A za tím, že uh, skutečně dneska nikdo neví, pane redaktore, jak se ten trh práce bude bude vyvíjet. Je krásné si nalinkovat, že tady lidé budou pracovat v 69. nebo v 70. letech. No, pardon, ale právě když, protože nic nevíme, máme spolehat na to, že se to zázračně vyřeší? To se nemusí vyřešit zázračně. Uh, my, když jsme byli u vlády, tak jsme vždycky dokázali... Uh, ten důchodový stav uh, řešit. Dokázali jsme najít zdroje, já uznávám, že to není věc jednoduchá, ale pokud neustále budeme jenom řezat a nebudeme si dívat na příjmovou stránku, tak to dopadne jak s naším rozpočtem. Řezat, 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 podívejte se, jaké jsou příjmy a se jenom ptám, z čeho ta země poroste, kde budeme mít nějaký hospodářský růst a mimo jiné z toho hospodářského růstu potom můžete platit třeba i ty důchody. Karel Havíček byl naším hostem, v tady vyučujete 24. Hmm. Děkuji. Já dík. No a budeme pokračovat v tématu i v událostech komentářích, slova o korupci, klientelismu a praní špinavých. Peněz o organizovaném zločinu. Poslanci se ve sněmovně přejí o kauzách poslední doby, ale útočili i na sebe, i kvůli hospodářské politice nebo podpoře Ukrajiny. A vyčetli si opravdu le, co dokážou najít společnou řeč, alespoň ve velké diskuzi v to událostech komentářích. O tom se můžete přesvědčit dnes v 10 hodin večer. Teď už nabízíme události. Hezký večer. No ale teda upřímně, na to, že to bylo Havlíček, tak to nebyl vůbec špatný rozhovor teda. Možná jsem jako trochu, uh, trochu dneska v nějaký jako slabý formě, ale jako teda bylo to velmi zajímavý, upřímně, jako jo. Uh, je, je, je zajímavý vidět jako různej, nebo různé jako jiný take na ty témata, který standardně máme, uh, máme jako takhle připravený. Však Havlíček je tak taky pravděpodobně budoucí premiér. No tak, zas tak daleko bych jako nešel. Uh, ale jako samozřejmě uvidíme jaká bude situace no Mluví dobře jo jo mluví dobře to jak koná tak to už je věc potom druhá no. Samozřejmě